Tomáš, tak v nedeľu ste hrali s Kings, ďalšia veľká výhra. Ako by ste opísal ten zápas? Jo, tak ten zápas sa nám povedl hlavne první třetina. Tam trošku si myslím, oni zaspali a možná, že to bolo tým, že hráli den předtím, takže sme určite rádi, že sme porazili takhle silný tým a teď je potřeba to potvrdiť zajtra v Anaheimu. Pred asi dvoma týždňami sme sa rozprávali s Markom Daňom z Winnipeg Jets a on sám povedal, že bol prekvapený, ako vaša táto štvrtá lajna dobre hrá spolu, že si taká energetická lajna pre tento tým. Čo by si ty o tom mohol povedať? Ako vás ty vidíš? No tak to som rád, že to takhle povídal. A my sa jenom snažíme nedostat gól a nejaký dát samozrejme je plus. A snažíme sa vytvořiť nejaký tlak nebo šance, aby ta pětka, co tam jde po nás, měli pásmo nebo něco. Snažíme se být přínos pro ten tým, no. Čo by si mohol povedať o svojich spoluhráčov na tej tvojej line, čo oni prinášajú k tomu ešte viacej? Prečo sa vám tak dobre hrá spolu? Tak Belly je chytrý hráč center, vyhráva hodne buly a dobře brání. A Will je takový tahon, ten jde do brány a vybojuje hodně puků, takže myslím si, že nám to zatím klape. No. Ako si spomínali, idete teraz do Anaheimu. Aká je príprava na ten zápas? Ano, tak příprava je stejná jako na všechny ostatní zápasy a prostě jdeme do toho s tím, že chceme vyhrát a doufáme, že se nám to povede. Anaheim je jeden z najviac zranených týmov. Budete to nějako se snažit využít? No tak to se dneska asi, my jsme taky měli 4 golmany zranění, nebo 3 a 4 taky zachytal dobře, takže si myslím, že o tom to není a každý zápas je jiný, ale určitě to nesmíme podcenit a být na to připravený, jako kdyby hráli v plný síle. Vo čtvrtok je Thanksgiving. Mohl by si nám opísat, že co to znamená? Tak já sám ani nevím pořádně, ne. A já jenom vím, že se jí krocan a že to je prostě díku vzdání, jo. Takže to je asi celý, co já o tom vím. My to moc neslavíme, akorát vždycky je nějaká týmová akce, tak na to jdem, ale že bychom to nějak slavili doma, to ne. A určite si počul o tom, že je to myslím až okolo nejako 78% tímov, ktoré sú v playoff pozícii na Thanksgiving, spravia tie playoffs. Neviem, či si o tom počul, no a vy ste v tej pozícii, takže ako sa cítiš? Jo, tak jestli tohle je pravda, no, tak by to bolo určite super a to je náš cíl vlastne udelať playoff určite ako každýho iného týmu. A nikto nechce, aby mu skončila sezóna hnedka po základní časti, takže doufejme, že to tak bude, no. Dobre, ďakujem. Taky.